Zdravíčko dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu z Goal with Friends. Dokud vás baví, tak to pro vás rádi natočíme. A opět jsem tady se sousedem Kájou, Kubou a Sigim. Čego. Mapu jsem opět vybíral já, máme zaplý kolize a tato mapa vypadá velice zajímavě. Myslím si, že to bude o nervy. Jdeme na to. Napište do komentářů, kdo si myslíte, že tuhle mapu vyhraje. A schválně, jestli jste se trefili na konci. A nebo najdíte mapu, kterou bychom měli hrát příště. No to nám můžete do komentářů taky určitě napsat. Tak, hele, jdeme na to, kluci. Tady je to asi easy, ne? No, vypadá to jako, že... Jak vypadá? Správně, Robine, přesně takhle. Měl jsi to udělat? No? Neměl, ano, ano. Čekal, co udělat. Já jsem hned ten první tak dokázal pokazit, chlapí, mě to vrátilo zpátky. Ach, jo. Ne, malá. Krása, co to je za mapu? Úplně no, kukot. No, jako... Ještě na tři v klidu? No, Kájo, to si děláš prděl. No to snad nemyslíš vážně, co jsi udělal. Kluci, pís. Hej, já jsem padal přímo do díry a on mě vyťuk. Jsi říkal na tři, no, tak jsem ti to chtěl pokazit. Děkuju, děkuju, povedlo se. No. Ale koukám, že Sigi je taková jistota toho posledního místa. Hele, no, tak, víš co, se mě... taky, jo. No tady na tej. Od konce musí být. Kubo, kdybych ten první nepokazil. Samozřejmě. Co jsou jenom pice? Jo, no. Kdo to napálí? Já jsem to napálil. Funguje to. Úplně ne? Ne! Ne! Kájo, cože? Tak... Jak to? Pěkně, stoj, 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 stoj. Sousede, ne, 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 ne. Jo. Kubo, ty jsi taky spadl? Ne. Jo, Kuba je tam tady. Ne! Opomeš se! Jak se to brzdí takovou lesku, ne? Pardon. Ten pedál uprostřed, vole. Jak to mám asi udělat, abych nespadl? Ne, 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 ne. To bylo moc. To je jako... Já jsem říkal, že to bude mapa o nervy. To jako, to máš tam... No, jsem tam zás, tím. Kubo, musím pochválit tvojí kouli, vypadá fakt pěkně. Jsem rád, že máš rád moje jo, kouli. Jo, 4. Na 3, hoši. Že soused furt, poslední příčka. Kdo je v té trubce? Počkej, kde je? Já? Jo. Ty co děláš na začátku? Protože mi to asi 4x vyhodilo. No, ale teď to přestřelíš. No, to mě... Jsi tak 1,5, 1/4. Jasně. Já když zkoumám zbytek té mapy, nás nečeká nic příjemného. Já nehraju tohle, já chci reset mapy. Tak sousede, tak asi nejsi poslední, ne už? Ne. Ne. Hele, jsme docela 6, 7, 9, 10, 11, to je takový příjemný. Tady trubky nemám rád. Můžete mi někdo říct, jako kdo vymyslel tuhle mapu? Jo, já jsem to trefil, ale ty vole, jak já jsem to trefil? Jo, já jsem to úplně... Jo, takhle. Já to přelíd, jo. Pašák, ve. Co to je? No, tak dobrý, teď jsem se dobře seknul. Kubo, řekni taky něco. Řekněte Peťovi dobrou noc. Peťo, dobrou noc. On jde spát? Ne, on se Peťa na nás nazlobil. To poste mu vyvedli chudákovi. Ale to tady řešit nebude. Kočka. Hele, někdo se připojil na naší nasku, Kubo dělá chrrr, chrrr. No to se nikdo nemusel připojit, to mohl začít něco prostě dělat. A jak to, že něco dělá, když po ní nikdo nic nechce? Hele, já jsem první. Já jsem to pokakal. Já jsem první. Ale... Náhodou. Já chtěl reset mapy. Kde je díra? Ty vole. Díra. Díra. Tamhle! Počkej, to je to dole? Jo. Kde to je? To je to dole, takže musíš nahoru. Aha. A nebo do vody. Ne, ne, ne. No. Ne. Hlavně tě musí vyhoupnout ta blbost, ale... To nevím. Takže do vody. Kudy? Je. Já se tady vystroukuju, hoši, vám bych chtěl jenom říct. No, já si taky... Já jsem si hlavně... Já jsem zase ve vodě, jo. Do prčic. Já jsem si vypotřeboval kameru, ne? Já taky, já nevidím nic, no. A nevím, kde je jamka. Teď. Já už to vidím, kudy tam.
byla malá. Počkej, jo, ale je to dolů. Tady. Aha, jo, počkej, tamhle dosud, já už to vidím, já si už to taky vidím. No já jdu, ale nejdu dosudu, já jdu někudy jinudy a ona asi... Já jsem ve vodě. Tamhle, že? Robin taky, koukám. To je tamhle tudy. Že? Nebudeme ti říkat, kudy to je logicky, když soupeříme proti sobě. A kdože už je v cíli? No, sousr pěkně. Uhum. Ne, ne, stůj, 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 stůj. Tak to vás vytrestá hodně. Kudy jako do toho... Robin jde dobře. Sigi už je v cíli. Já to mám na 10, že? A na 8, no. Ne! To co? A 11, jo? To je krása. Já tady je hrozně ten malej freakem, tyjo. To je na part. Hele, furt jsem první, je to dobrý. No, já druhej, jo, my jsme tři pole. První. Hm? Ty krá. Ty krá. Jasný, tak tady je to absolutně. Kdo drží koblihu? Tady vpravo kobliho. A jo, vidím. To je takový tematický teď. Super, spadl jsem přesně na prd. Jak se odsaď dostanu? To je nereálně. Mohl jsem mít na 2. Ne, ale mám na 3 prostě. Kubo! Ne? Schodil jsem tě já. No, já koukám na volnou kameru na jednu, ale jsem v vodě, co to robí, ne? Pojď sem. Ne, to bylo moc. Do prd. Kde pasta? Ale dýť, prosím tě, neptej se. Kudy jste šli, dýť to šlo fakt dát úplně... Krásně, no. Vy jste to dali rovně hned na začátku, tak jste tam skoro. Hele, nech toho, jo. Víte, mě Robin vystrčil, protože se bojí konkurence. Jo. Oh. Oh. Já se zeptám, kdo je první? Já se to čekal, to úplně se čekal, ty vole. Nějakou takovouhle, ty vole. Jo, dobře, no. Takže co tady, jako... To nevím. Krásko, to je za mapu? Vy jste měli trefit totiž to vlevo, to, teda vpravo, tu, to vodící. A pak vás to podle mě navede správně. Když... Jo. Že jedeme někam úplně do... Ne, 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 jedeme dobře podle mě. Jedeme dobře, ale... Pomalej, že? Sousede, tam je konec, víš o tom? Kdy tady žádná jamka není? Jo, už je, vidím. Dole, dole, já vím kde. Do... Kdo jsem přijel? Nesnáším ty kolize, hej. Už z nich je tam normálně nervy. Někdo říkáte, tam je konec a všichni tam jedete, ty. No, protože jsme se pak podívali na volnou kameru a zjistili jsme, že je to v pořádku, no. Ují, ují, ují. Hele, jo, to už to jdem na jedna, to je jasný. No, no do pr... Kubo na 4. Sedí na 5. Hele, dobrý slidy. Já. Přesně takhle jsem to udělal já, Kaj. Já myslím, že tam byla nějaká zarážka aspoň. Jsem tam. Kaj má na 3, tak to už ty. To nedávám. Na 4. Dobrá, dobrá, dobrá. No neptejte se, na kolik jsem to nedal. Na 8. No jako... Ne, ne. 7. Bída, ty jo. Sakra. Jsem teď musím posledný. Zabrat, ty jo. Sní, chápu. Ty kokos, to kam jsem si... Ale to nedělejte to, co já. To úplně random, ne, tohle. Na 2. Já nevím, kam se mám trefit, je tam. Hoši, přesně jak jsem řekl, že musím zabrat, tak já jsem to zadal úplně nejvíc. Tyma, to pak budete muset kouknout na záznam, to nemělo chybu. Jo, Sigi jde stejnou cestu, já jsem to trefil přesně do té díry. Jako nejako jak. Takhle. A v odsaď jsem to úplně, ty vole, úplně na milimetr přesně. Stoj, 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 stoj. Přesně takhle ne. Jo, já to vidím na první, no i když Kuba, no. Ne. Prkenka. Já to mám na 7 možná. Možná na 8.
Soused... A to říkám. No, to mě popr... to už si zase přestřelil. Já taky, dobrý. Jen tak dál. To je blbá malý. Takže Sigy a soused. Hele, stihnete to vůbec za čas? No. Jo. Já si myslím, že soused se vystroukuje tady. Jo, ten je na blbým místě, no. Ten to nedá. Bylo by to fajn. A mám to. Běž na druhou stranu od rase. Je. Teď se ti ta helma hodí, jak furt narážíš do ty stěny. Ty, o to nebylo šlo tohle? No, to už nemá cenu, máš 3 sekundy. Out of stroke. To je jedno. Výborně. No tak teď se nám to zamíchalo hodně. Myslím si, že jsem vylezl hodně nahoru. U mě ne. No jo, já. No jo, co se to tady stalo? Pěkně, pěkně. Oh shit. No tak jo, já to vidím, kam musím. Ne, Sigy? Ty vole, co děláš, nechci. Ale? Cože? Tak to nevím. No. Je jo, aha. Jo, my jsme měli, no ne. My jsme měli už to zjet, no. Aha, dobrý. No tak já to tam prostě napálím. Já taky, ale to mě to vyhodilo už, no. Ale... dá se. Ty vole, skoro na 3, těsně. Na, na. Tak na 4, no. Na 4 taky, no. Kuba, jasně, ten si to vykoukal, že jo? Poslechl, jaký ne. Jsme udělali chyby. Mě to prostě jenom jelo tak dlouho. Já se to nemůžu. Super. Jo, spíš to asi na pole toho autíčka, no, bylo lepší. A já bych to Kubu sledoval, já bych ho nechal vždycky střílit prvního, on potom vždycky čeká na ty naše chyby a pak teprve střílí, on vždycky je všude poslední, vždycky. Já se to nemůžu, je to tady, ale tak pomalu. Jo. Fakt ne. Krásný mísečko. Dobrý. Ale vyřešil pěkně. A na 6. No, já jsem Kubu. Máš mi času dost, ještě se ti poslal na účet odměnu za to, že vyhraju. Cože? Ještě nic necinklo. Já si... Co je tohle kucí, ty vole? Co to je? Já to nechci napalovat tam. Je tohleto, ty kráso. A já to risknu. Tak jsem to jel. Okay. Tak takhle to nejde. Čau, Kubí. Čau. Co musíš někde dolů? Hm. Jmenuš a kamarád jsem tu sám, ty vole. Pojď, yes. Ale mám to na 6, no. Já na 4, asi. Hej, kde to byl? Kubo. Někdo odrazil. No já. Tak no. Ale ty mě ty taky. Ty vole, já jsem idiot. Já jsem stál na místě. Hezký. Já tady okolo ty díly budu jezdit, ty vole, jak netrefil, ty vole. No tak. Že to Kuba taky netrefí, no. Kežby. Tady odsaď, Kubo, jsem to dal ještě na další 3 šťouchy. Dobrá práce. Kájo, pěkně se zvolil, moc hezky, jaj. Pardon. Počkal bych se na... Jaha. Dobrá práce. Já to díry dám na 2. Pěkný. Nádherný. Tak Robin, no. Cikra. Jen tak dál. Jo, to jsme hodně rozházený, hodně. Co to zase je? Můžete mi někdo říct, že je ta díra? A nevím. To nemáš ani ten čas na to? Ne. Ale stojí, ale už. Kudy jdete už? Jste? Tam tady se taky jít. Na 2. Co nevím. Jak ta Jamka? Kuba taky, že? Samozřejmě, no jak jinak. Ta Jamka je si běhel, pro klidu. Kde to už dáš na jeden, to budeš mít taky na 2 krásně. Nad náma ty. Tak to kudy? Nad náma? Nahoru. No nahoru musí být. Jo, tamhle, aha. Tak si to říkám vlastně. Malej praporek, malej.
Oh. A už nemám freakemu, že jo, takže... Kaja, je kde? Já nevím. Ono z toho tunelu, když spadneš blbě, tak tě to sklouzne dolů. Ale Kaju, to sklouzlo úplně někam, ty vole. No i tam jsem byl taky. Aha. No kam máš věc? Jo, musíš... Doprava. Doprava. A pak do prostřední cesty. Tam. No a teď jo, jako doleva. Teď doleva, no. No to je debilní. No a teď když napálíš skoro plnou, tak tam si. No to dej plnou, stoprocentně. No. Tak jsem, no tak jsem úplně, no podívej se. Ne, ne, kam tě to... Teleportovalo to. Já rezignuji málo, že jo. Jsem si podrazil zeď. Já rezignuji, já to nehraju s váma. Ty dobrá fikundace. Práchové jsme vstoupujou, dobrý. To je fakt o nervy. Hmm. Jako tahle mapa zatím je fakt jako dost až. Který Tintia tohle vybíral, ty vole, to by mě zajímalo. Tady, tady. Tady, tady. Se ještě přihlásí, ty vole. No. 3 ztrácím na Kubu, to by šlo, ještě 5 her. 4 na Robina, na to se dá taky. Jo. Že prostě, jo, táme do tý. Som mě trefil. Dík. Kájo, pozor! Mě tam někdo strčil, že jo? Jo, ty jsi do mě strčil. A já jsem stál na místě, jak jsem do tebe mohl strčit, ty vole. Nevím. Vysvětli. Nevyťukl jsem někoho? Ne. A teď by mě někdo, tam někdo mohl doťuknout. Ty vole, jsou si pěkně. Jsem tam na 3, paráda. Tak pojďte kluci, čekám tady. Stačí se do mě trefit. No a ty zase se trefil někdo do mě, Sigi, hele, já tě fakt nemám rád, kamaráde. Kubo, to by připomíná poslední stream? Myslíš Boulíka? Děkuju, Kubo, děkuju, děkuju. Fakt dík, pěkně. Jsem to chtěl vyrovnat, víš, jo, aby jsi mohl myslet jasně potom. Jasně, dramatický, já vím, děláš to dobře, hele. Hele, zkusíte ten prostředek, koši? No zkusím, no. Já bych to zkusil napálit, co nejvíc. Ale takhle... Ne, já byl přesně ve prostřed, hej, vy jste to úplně dojebali. No to snad ne. Ne, ale kde jste? To jsou ty prostředky, já už tam jsem. To je zlo tohle. Hele Sigi, prosím tě, ty někam na stranu, jo? Já a neborej do mě, neborej do mě, opomeň se. Kubo, máš velkou šanci. Robine, na 5, jo? Neptej se, vole, úplně nejhůř mi to vyšlo, nejhůř. Tyjo, to i já na 2. Ty jsi to měl na 2, jo? Jo. Co se ti povedlo, jak se propad prostředkem, ne? Ne. Prostředkem by to bylo na 1. Aha, špatný, au! Jo? Jelí, jsem pod tím. Děkuju, Robine, děkuju. Jo, asi tak. Jo, tak to je docela haluza. To mi nevyšlo. To je jako velká halus. Chytlo tě to, Kubo, nebo ne? Jo. Jsem někde, nevím kde. Ty krásu, kam je to šťouchlo. Jdeme spolu? Jdeme spolu? Jo, už tě vidím. Čau. To. Tak další. Teď mu to zarazilo někam. Teď to vychází dobře. Jo, teď jo, víš. Já jsem na začátku. Já jsem někde. Do prdky. Jo. Jo, dobrý, hele, nevím kudy jedu, ale dobrý. Já jsem u Robina. Fajn. Já nevím kam mám ale jec vůbec. Jo, tamhle je jamka. No tak tam se nedostanu, že jo? Jamka. Tam je nahoře. My jsme podle mě v pasti, ze který se nedostaneme, hoši. Já nevím, já nemám. Jo, už to vidím. Jo, počkej. Mhm. Oh. Mě došlo freakema, ty vole. Já mám 2 sekundy freakemi, no. To mi je tak špatný. Já jsem ve vodě. A bylo tam někde nějaká vochcávka. Ty vole! Proč mi lezete do střely, hoši, ale... No zrovna ty to tak říkej, jo. Jo.
Já možná už vím, kudy bych to dal. Jo, dík. Ty dělám poté na druhé straně? Papi. Prčic. No tudy to nepůjde, že jo? My jsme v pasti prostě. Nejsme, já vím kudy, ale... Jenže ty... No, tak mi to řekni kudy, když seš... Jenom, že jsem trošku jinde, než... Já jsem byl ve vodě. Já vím kudy, ale... Čau se nasměrovat. Kdo mě odrazil? Já asi, ale málem si mě strčil do díry. No, ty jsi mě strčil do vody. No, já tak taky došel čas. Už nám došel čas, no. Tak to jsme zandali, tohle. Super. Všichni vystrokovali. Poslední dvě budou podle mě stejný. Stejný brdo. Okej. Jo. Jaj. Já byl taky stoj, moc. Stoj! Počkej, já tady vidím. Ahoj, Robina. Ziggy, já tě jenom zastřelím. Já myslím, že ho trefím, ty vole. Ne, čau, tohle člověk tomu jste fakt jako nepřijme toho samozřejmě za týhle hry, ne. To bych o tenko přes tu ulici došel, tyjo, rád po papu. Kluci, počkejte tam na mě dole, už jedu. Vlaď mi na hrb. To se dá čítnout, že? Jestli to říkám. A to nebude jamka, tamhle to nebude konec. Kam? No, cože jo. To zastavilo, hej. Ne? Pomoc? Ale, no Robine. Jo! Ježiši, no šest. To se radši. Ty vole. No to bych se po... A na sedm, no to je skvělý. No tak já jsem úplně jasný kocí. No to je dobře, ale Kubo. No to je pěkný, co jste udělal. No výborně. Dvojeden. Není vůbec výborný, vůbec. Chcete se třeba teď pomoci? Ty vole, teď musím zabrat, hele, teď se do toho zahryznu, ty vole, a to... To bude kousat. No doprčic. No tak to je skvělý, no. No to je... Hele, ale... Necháme se vystrukovat, hele, co? Ne, žádný vystrukování. Mě tady se někdo postrčil, Kája, tentokrát, a ty zase někdo... Ne, do mě někdo strčil, tak jo. Já jsem to vás projel. Skvělý do vodičky, hezky. Je, mě to s tím vody vyhodilo. Na dva, Kubo, na dva. Pojď mi. To nedám. Strčte někdo do mě. Ne, ty vole, kolik jsem na tebe ztrácel. Ne. Hele, vy dva, strčte do mě. Pam, padám. Pane, to kole. Nemáš zač. Ty krek. Bobánku asi pojď přes tu ulici. Jo, nazdar! Ještě nejsi v díře! Já ho chtěl napálit, že bude. A byl to zrno dřív. Dámy a pánové, Kuba je výhercem téhle hry. Bohužel, o jeden, těsně mi to uteklo. A to jsem dával šanci, jo? Viděli jste to? Jo, jedenáctá jemka. Nádhera, jo, prosím. Každej. Děkujeme moc. Nezapomeňte si dát odběr a příště se na viděnou. Čego. Čego. Diego. A mně se vypla kamera akorát.